Já jsem tady trošku borce vystrašil, dívej, hele. Čuk, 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 čuk. Otevři. Otevři. Teda otevři, vylez. Před chvilkou se podíval. Otevři a podívej se na mě. Jeden, tady máš. Druhej, hoď mu jeden klíč. Jeden klíč mu. Já to udělám za něho. On dostal totiž dva, takže jeden mu takhle joinknu a dám ho mu. Jo, já jsem nechtěl jako dva dávat mu, jeden, chápeš, jo? Takže mají tady každý svůj vlastní generátor, mají tady zajímavou podlahu, která mi strašně vadí na oči z nějakého důvodu. Mají tady začátečnický takový sklad, ale redstoneový sklad, který nevím co třídí úplně. Jo, asi cobblestone a tyhle ty věci, rozumím. Vypikárna, tady mají trucovnu, anebo prcárnu teda. Pro villagery, jasně. Nahoře něco je, protože tam odsaď toče voda. Takže nahoře musí něco, ježišmarja. Nahoře toho moc není. Jo, mají tady rozdělané jakože bloky. Základní farmu, nějaký diamanty hozeny a to je všechno. Tak to jsem čekal, že toho bude víc trošku, nevadí. Takže prostě tady zatím teprve něco budujou, rozumím tomu. Každopádně, hoši, těšte dál a hlavně bez cheatu, rozumíme si.